Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u této nové série a... A se obecním, já co je tu za série, protože mě jeden z fanoušek, dobrý fanoušek, se kterým se už nějakou dobu znám, poslal... Co se stalo? Čo? To by zmizel mikrofon od skinu. Chátka. Tak je, co to dělá? No to je to... Skin customization si můžeš nastavit. Aha. Jo, by to byl úplně nějaký nezvyk. Počkej, pojď se na mě to svůj screenu. Dobré. No a... Říkáme to tady, dobrý fanoušek nám tady poslal mapu, kterou pro nás vytvořil a poslal mě ji už loni v únoru, takže je tu mapa, která už je více jak rok stará. Tak, čili asi po 4 stopky, tuhle sérii jsme založili dneska, čili to znamená... Dneska je... Sobota 25. března, teďka je půl čtvrtý odpoledne, tak stopky běží a mám tady na fotce pravidla, nebo úkoly, co tady máme udělat, že máme teďka přečtu, takže... Jaký dáš prosím tě den? Že tady je normál, takže to by mohlo být trošku problém, takže úkoly. Opravte příbytek a okolí, nazbírejte suroviny pro přežití, postavte umělou vesnici, vytvořte chod dobytka o 5 kusech, udělejte si full dia armor, zabijte vedrbose, udělejte nějakou automatickou farmu, najděte v nedru pevnost a poslední, zabijte Fendu draka. Jo, dobré, tady to máme. Takže, taky nestrkej. Víš někam. Tak jo. A potom tady jsou ještě pravidla, takže obtížnost na normál, všechny úkoly plnit ve videích, nic negivovat, užít si hru, to je vše. Tak jo. A tady máme nějakou druhu, takže jděte podle směru 3 melounů. Čili já přečtu knížky, za kterým si koukám, až tady bere věci, OK. Takže tohle si nasadím, tohle si nasadím a trošku se to porovná, takže tak. Tohle počkám si nechám, tohle jídlo, tohle je též jídlo, bloky nějaký a jdu přečíst. Takže... Mohla nemůžu zahrát, ne? Co? Mohla nemůžu zabrat, ne? Počkej, já si přečtu pravidlo. Žebo. Vítejte, právě jste na mapě, kterou jsem stavil cirka v součtu stráveného času 2 dny. Řekni něco, tě vám tisně učí. První úkol, jděte podal směnu 3 melounů, pomoct je následně, procestí se až k příbytku, hodně štěstí při hraní. A druhá knížka, předpoklady pro první díl, průzkum příbytku a okolí, část úkolů, získávání surovin pro přežití, částečná oprava okolí příbytku. Ale je to na vás, co budete dělat, užijte si hru. Děkujeme za mapu a za kým můžeme se tady asi pát, co nás tam čeká, ne? Proč? Tak je zaberem ty melony. Tak když chceš, tak je zaberu, ale... Takže do toho. Ale cedulku tu nech, ať víme, kde byl spawn. I ty tašky. Možná tašky. I tašky ne. Okay. Tak je zaberem melony. Okej. Okay. Účel, pouze pro směr přejítí. Aha, ten mostík, tu je pěkný mostík, parkour. Parku jsem nehrál od ty velké mapy, to ještě jak někdy taky musíme dohrát tu mapu. Ne. Oooo. Dobře on. Hej, tak toho se mrtě líbí, to z toho jeskyní. Dřeva. Jinak Zeky netočí, rozhodli jsme se, že tady to budu točit, jenom já tady tu sérii. Takže tady koukám nějaký skácený strom. To teď si tady s tím máknu, Zeky. A já bych asi nemusel sprintovat se. Co to je? Aha. Portál do nedru. Tady. Hrobka ze snulých. Co tam je? Co tam bylo? No už nič. Tady je taky truhla. Hele, šípy. Aqua Affinity. A Enchant. Taky když tak to mám. Tu, za tebou. Čekaj to za Bertině. Já tady si proskoum, ale dáme se nějaký stromy, tady koukám nějaká farma, to je další truhla, saplinky, no. Pěkný. Co je tohle? Aha, posunul se nějaký dolů. A jo, fakt že jo, taky našel jsem doly. O, pumpáče, uhlí, železo. Co je tohle? A jo, taky tady toho bude hodně. Tak já tady to pozbírám všechno. Jak víme, jak tady ta série bude na dlouho, doufáme, že aspoň tak na 3-4 díly, co myslíš, Zekir? Víš to tak viděl? Nevím. Takže já už mám kamenej krumpáč. Budeš ty truhly nebo je tam necháváš?
Čo? Bereš ty truhly nebo je tam necháváš? Jedno jsem nechal tu při farmě. OK. Co je tady? Enchant table položte sem. Tady je co? Hele. Nový koně. Co tam je u nich napsáno? Počkej. Úkoly má Goro, užijte si hru. No to je ta fotka, co se, který jsem teďka četl. Vytvořili. Aha, on jich to dělal víc. Ale nechci se mi číst jména, bojím se, že by to nějak zkomolil. Co tam je? Věci. Ale řekni, tady je pec, tak já jsem tam rovnou přepalovat, co jsem tam přepalovat, železo. Hodiny dokonce aj. Dobře on. Ty zde s tím fakt máknu, nebo ti. Pardon. Ale to dělal ty koně by jsem dal asi někde jinde. Pak když se předsuneš, já se upláce tady nahoru po tom vodopádu. Jo. Co je? Hele, zeky na skeleton. Pak bychom se tam chtěli dát tak ten koň má ale dobré vyla HP. Jo? Kolik? Ti dáš? No. O, zombík. To co tu dělá zombík? Tento koně jde připevnit? Na co to? Asi ne. Šnorku. Já nevím, já tady ty koně vidím poprvé, takže ty vole. Ten zombík mi tady. Ale, vesničani. Kolik? Dva, tři, čtyři, nevím. Tak kde ta koně dáme ani zdrhuje? Je zavrám do toho. Dobře, zatím. Máš ploty? Tam dám bok. No a tady taky něco je, počkej. Teda jako. Lol, taková jeskyně úplně dlouhá. Mě zajímá, jestli to kopal nebo jestli už to tady bylo. Jinak pokud byste někdo chtěli, tak tady máte síť. Slepá ulice. Ještě něco hore. Tak to je vtipný. Tak je taková dlouhá jeskyně a na konci je napsáno slepá ulice. Tak to mě dostalo. Ale bych asi nemusel tolik sprintovat, co? Když je ten normál. No. Tak, já jsem tady nějak proskoumal, tak... Aha, počkej, to možná ještě vidíš. Aha. Ne, tady je tam. Vesničaně. Jo, ty jsem už tam taky viděl. Nevím, kolik tam ale je. Myslím nějak tři nebo čtyři, ne? Já vidím dvoch a jedno stojí na skvětný hlavě. Ale počkej, já mám jednu bramboru, tak já jsem zasadím do té farmy. Tak, taky jsem udělal první změnu, zasadil jsem bramboru. Tak, já nevím, co to budeme dělat. Já bych možná zkusil někde... Kde jsou postele? Někde z postele? Aha, řekl jsem vám odpojil. Taky, co se stalo? Lak. Lak? Mhm. Jak jako lak? Jako úplně lak? Podají mi věci. Mhm. Jaký věci? Potom to už připojí. Wow, super. Co jsem ještě můžu dát? Počkat. Boky se můžu dát, tohle se můžu dát. Já už jsem dávám věci. Mě ty dvojitý truhly, jo? Hmm. Tak mám nějaký uhlí, tak já ho vykopu. A jo, mám ho. Jo, už tam taky kopeš uhlí. Takže, Zeky, co budeme dělat? Zkusíme tady nějak projít, nebo proskoumáme okolí? Tak, nevím, já to kopem. Je. A já myslím, že možná mohu dělat sekirku, co? Máš nějaký šutry? Kobly? Jo, díky. Já jsem třeba nakrácet nějaký stromy. Krafták. Tak já nevím, kde se zabydlíme, tady jak jsou ty postele, nebo se někam přesuneme? Tak asi tam. Jo, nebudeme to tam přesouvat? Ne. Či já si dám tohle, tohle, tohle uklidím. Tohle si dám do inventáře, to se mi bude hodit. A jdu tam nakrácet nějaký stromy. Já nevím, mám skrácet tady ty velký, nebo mám jít někam do toho lesa? Nevím, jako chceš.
Ale tam to sněh, to je na čo. Počkejte, já už si tam vypnu tady tu fotku, ze který jsem to četl a... Tak. Takže to jsou prasata, tady je tajga, kousek odsud. No. Víš, co bude v pohodě? No. Ta farma. Po pěti kusech. Tady je určitě víc jak pět prasat. Čiže až budeme mít nějaký dřevo, tak můžeme udělat ploty a teoreticky vysplnit tamto. Ten úkol. Co ty na to? No jak se ti ta mapa líbí? Dobro. Jo? Pozorám ty vás tu na té staré vesnice, že kde iba toto obnoví, alebo něco ještě viac si postavit, ne? Město tu je celkom. Tu mělo vesnici tam bylo, že máme postavit a obnovit nebo nějak opravit ten přístřeš. To... No prostě je to naše sídlo, takže... Na kolik by si to tak bude díl tady ta série? Nevím. Musíme zabít draka, že? Fudia. Tak fudia, zase takový problém není, jestli budeme jich odčel. To na těžíš celkem lehce, ale ten drak bude celkem problém. Já jsem draka zabil s Ironovým tom gírom. A na jakou si dal obtížnost? Normál. A netravoval na tě moc Endermeni? Vody na devítky jsou hrozně otravní, mně přijde. No, tak já jsem na devítka, to je těž nějaká doba, že jsem zabil draka v Iron Brnění. No tak. Tak já budu mít, já tak ten vztah dřeba a vrátím se, protože začíná noc. Možná ani ten vztah nestihnu. Děš hubu. Klid zase, jo? No se klid. Tak. Začíná noc, drž hubu. Kamen. Starý hlášky. Starý doby časy. Tak, mám 61 dřeva a vracím se, nechci riskovat monstra. Takže... Chceš někde poblíž postelí? Že jsme se rovnou vyspali? No. Tak vidíš, já už tam taky běžím. Teda. A říkám, fakt moc děkujeme za tu mapu, ty jo. Jako, má mě to baví ta série, to určitě. Tu helmu tu mám Ironovo, za Affinity, ale to bych asi nepoužíval. No, tak tady máš ještě tak dřevo, jestli na něco potřebuješ. Hele, ty jsi našel koloček, jo? Šípy. Můžu někde dať, to na příklad. Šípy, hele, jump boost, šípy. Nevím. Vyspíme se teda? Přijde, že jsem to tu mohl osvětlit, bych jsem týždně spal, no aha. Co nějak? Zkus a když tak spal. Ti pošlu ten desher pack můj. Obrati, že má to kazu krafak, ale celkom pěkný, jakože. Ale to máš to jaký texture pack? Jak se to volá, Realistico 1907 demo, a celkem dobře to vyzerá. A to už nemyslím posílal, ne? Počkej, Realistico. Nevím. Jo, to už mám. Tak máš, no. No počkej, někdo přišel, či hádu otevřít, jo? Ok. Ale s tím, ale zvědno, že nějaký tyto.
Jsem tu, já ty jsem udělal vodky, díky. Máš to mají krompač někde? Já mám, ale že já už jeden mám, takže tam můžu dát do zásoby, já jsem jde našel v truhle. Ok. Takže ten můžu dělat zatím sem. Prach. Počkej, tak, uhlí, já tam doplním do té pece uhlí. Tak si jen pozřeť do těch dolů asi. Jo, tak počkej, jak já jdu taky. Kam jsi šel? A máš torče? Mhm. A drhlo? No. Ok. Tady to jsme vlastně vybírali. No, to je celkem ironu dost. Jo, tak já už tak dolů. Tady jsou jeskyně už. Je, yeah, creeper. Fuck. Tak jede. Jde po mě, tak ho prosím tě zabij. Díky. Tyba, tak trošku lagy jsou, akože. Jaký? No, že ten pavuk se teleportuje trošku. Aha. No a to tam vidím v pohodě. Já je druhej. Tak ty. Co já? No tak ty to víš v pohodě, ty hostuješ na server. No vidím, že oba dva máme plný připojení, takže. No tak nevím. Je to spíš zase u tebe? No tak, kdybyže jim nějaký problém, tak mi to spadne. Třeba ty taková předzvěst. Ne. Víš to jistě? Hm. Já to vypadám jako přivodku. Ježíš, co to chceš? Nemáme cukriky, došli. Jaký cukriky? A zombie chce cukriky. Většinou se používá. Má to bucha po chrbtě. Má to bucha po chrbtě a... Tak ho vezmu po hlavě lopatou. Buchně mohl po hlavě lopatou a mečem ho zároveň. Kam jsi šel? Tady je totiž láva. Ty jsi šel podal lávy? Ne. Aha. A tu kopem. Jsem vlastně já někde mimo. Máš ten šipek teraz či ne? No a teďka ale klasický. Ok. Nic? Ježišmarja. To jsem chcel vytěhovat meč. Že to zase otravuje. Že to zase otravuje. Prý otravuje. To v technik pěknu nejlepší, prostě tam máš všadě surovině okolo a tam prostě kopeš, kopeš a furt dá čo otravuje. Jde tam motorovo pivo, tak to jde. Ale to v Hexitu tam máš taky všude plno. Tam máš diamanty na povrchu. No. A taky dělám furt něco otravuje. Všechno? A jo. Hmm. Tak jdem sem dolů? Tam nic není. Já to jsem prosvětlím. Probíme si jako krafa trapku. 100x100 či koliko to tam má. Můžeme jako Pedro. Taky má. Já krafa jak ten štyl, co teda zdal na tomu aha, trapku, to je celkom good. To je nějaký žebřík. Čekaj. Nějaká plošina. Čekaj, židě. Sakra. No. A proč bouchnu? Nevím. Třikrát ne, a pak najednou, ne? Doufám, že tam nahoře nic nezničil. Půjde to? Ne, nebo jedno. Tak počkej. Aha, tak ne. Jo. Mám ho já. Tak to dají bok. Tak to si vyřešil? No. Tohle je taky tam vyřešený. Ne, počkej. No, počkej, daj ho tu. Ty vole. To říkáš, že jsi tak rychle. Jo tak. Počkej. Aha, jo je tady druhá. Je. S rybama a torče. Čorky. A jsme tu bognutý. Běž. Jo, díky. Já tam vrátím.
Počkejte, Kir. Čo? Nemám čas, če? No, ale 4 do zásoby. Nic tak. To je jedno. Tady mám železo. No tak. A to tady ještě potom šel dolů, jo, tak je to tma. Ok. Vidíš mě? A jo, tady těžko peš. Tak. To tady teda taky je, co? Ale to zase taky jezdí prostě v těch nějakom diamantový dřív a také blbosti je to na jeden krompač. Vidíš, tam mám kameny. No fakt jsem těch nějakou kopání, je to prostě, ten dřív je celkem dobrý a potom tam ještě krompač klikneš pravě, mi ti to vyhodí všetko. No, řím, že to se hodí na ohu je. Že ten dřív musíš dopíjet, to je zase výhoda. No tak máš lapback, nebo bedpack na krypte. Tam až o pojku 1 ml energie si myslím, že stačí. A s tím kopal 2 hodiny, aby to zabralo tak 3 čtvrtinu iba. Pojďte se, že tam prostě potom bylo prosvítit. Mm-hmm. Jinak to už tady potom nic dál není, jo, takže. Tak. Já nic tam už potom dál není, akorát se to prosvítíš prostě. Tak jo, dobré. Díky. Ne, rybu ne. No. Co to? Co rybu si tam pryč? Tak. Tam teď. Tak nějak zpět, nebo to nějak tak má ještě. Co tam je? Tam je co? Tak ještě to je nějaká chodba? Kaš. Je tam něco? Jo je? Je tady něco, železo? No bík. Jau, nemůžu lítnout? Tak, já jsem se zase podali, co? No. Jako teďka vodku, co jsme se tam tak podali, jo, to je stráčko. No to ješ na hymu? Hej, no to je celé skoro zucinkalo. A pak jsme se ho rozdali. Tady to zaru nic není. Říkali já nic. Trošku. Ale tady taky ještě něco je. Aha, tady je vstup. Je začátek. Tak, vaše všetko, poškej si tam torčko. Aha, na iron. Kde? Tak. Jo. Bože, tady je to zaplocený. Nevím. Já se na to podívat. Aha, to je vstup, tak nic. To je cesta nahoru. Tak jdeme zpátky. Tak. Nej, berem tu cestu. A jsem vzal. Tady jsou ty naše koně. No taky máme dřevo, tak já nevím, dostaneme ty koně odsaď. Počíš tam, tak už ještě má HPček. Jau? Jau. Co mě hitlo? Aha, skoro tam. Pokud nezabiješ koně, dobré. No, to on se tak nezabije. Kdy bychom jich dali? Já bych jich dal nějaká hradka. To je hradka. Nefetovaný grač přišel. Kdo? Adam. Aha. Jste mě počul? No. To tam. Tak počkej, jak já už tak udělám ploty, jo? Ok, a já robím jedno vrátka. A jdeme? We are recording, my friend. Shut up. Oh ne. Adam, very, very good player.
Jo. Tak pojď, tady je taková díra, to je díra. Děchal díru. Ne, tak s tím mi to asi bude přeskakovat, ale je perfekt. Dobře, tak ale, aby oni neutekli. Karaj, po celé seš tak vyspat, ne? Bude noc. Tak. Ještě dáme to čando. Tak. Tady to jich možná skopnu, ne? Tady to se mi tady nelíbí. Trošku by se to osvětil, aby to nebylo i creepery, no a také. Že to mohlo dobře na teplotu, nebo tak random po zemi. Jo, je to dobrý. To je fakt povedná mapa. Promakaná. Mám pár i železo. Vyspát? Počkej, ještě dám ti tam na zem trošky nějaké. Ještě tu by som dal a ještě. Sem by se hodil takto a takto. A tam je to dobrý. Ještě tu. Tu, jako to vyzerá, tak to dáme. Tak. Dagon. Naštěvé. Ne, luk. Kdo to? Kdo nejde lukem. Počkej, tu bych dal torčku. Hej! Ty! Je. Máme zájem. Tak, bramboru. Dobré, prostě. Tu máme čo? O, tu máme sapungy. Jungle, spruce, akacia, birch. Birch. Ještě to dám, nech to je světlo, nech to rastě. Čupej. Já jsem hodím mrky. Ne, to ne. Já to hodím rybu do vody, je v páve. Plave. Ono se žije. Tak pojď, jdem spát, ať přestane pršet. Set story. Čekať, se najem, už nemůžem běhat. No. Tady ještě dostat. Co to pálí, železo, tak jsem tam byl hodil mojich 40. Takže mám, že mám vždycky potom to vždycky celý železný armor. No. To vyjde, ne? Počkej, já urobím ještě jednu pěcku. Já jsem klikal na té polečky, no to je prostě jedna peťka zvyk. Či jedna dva peťka zvyk. Jako teda se vám na ten techniku. To dám rybku. Tak, to zase trošku nějak vyprázdním. Toto ne. To zoberem. Tak, a dám to ještě ohoje. Tak to asi tak dobré. Tak to rybu máme. Kdo tu? No. Tak. Ale, panenka. No, můžeme jít na prieskum okolia. Počkej, tady ještě. Jdem hore. Aha, to hore je něco, to je vajka. Jo. A je tam lepka. Kde je san? Ukaž. To chci vidět, to chci vidět. Ty jsi nahoře na tom kopci? Cekir. No. Kde máš tu vojku? Aha, tady. Tu. Lol. Jsem se ani předtím nevšiml. To je dobré. To je na se posledné město. Kyr, 30 minut, já si myslím, že tady to asi pro první díl stačí, ne? Ještě tam je, čo? To jsem nevšiml. Tam jsou nějaké ploty ještě. To jsem koukal, to je ten vstup, jak jsem říkal, dole. Okej, ještě něco to nie je nahoru skryté. Ne, nic jsem neviděl. Tak. Jak já mám ten Optifine, tak si můžu probužovat. Tak do příště budeš mít, ne? Ne, mít se netřeba. 300 FPS vždy. Kdyby se peče. Zlato jaký máme. Tak, koníky. Tak, dovidenia.
A dělej, kde chce, jo, jako. To je jedno. Jak jde to veštit? Zakončit. Licho světla. To už měníme. Měníme. Můžem? Mhm. Tak jde, jak chceš zakončit. Budem jich udělat štítom, podle mě. Co to mají zbýt štítom po hlavě. Já mě to zajímalo, co je tady to. No. To spermovalka, podle mě. Můžem? No. Tak to ukončil. Počkej. Počkej, v 5 hodin za tebou. No, to je vesnice. No, to jsem já ještě vlastně neviděl tohoto. To jsou staré vesnice, co jste postavit a udělat nebo aha. To je zimno. To můžeme ukončit to. Chceš to? To. Že jen dostanu toto mesko, fajné. Kde je? Koukej na mě. Uděláme screen. A to je jako náhodě jak série, co ty na to. OK. Ale to vajko nie je vidno, ať jo, to je zle. Mám screen. Tak jo, děkuji to teda pro dnešek ukončíme, děkám schýnky, ochvám, jestli vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit, tady s vaši vlastní přečteme a ochvám, jestli vám tady ta série bude líbit, co když se vám to říkáš. Minus 3 z... minus 100. Tak, a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.